Teď. Tady Máďa. No a tady to je moje druhý video, kde se se mnou trošku seznámíte. Takže tady to je můj domeček. No a dole, tak tam bydlí amputant. No ale my za ním teďka nemůžeme chodit, protože my ho nesmíme otravovat. No a amputant, tak to je takový jednorožec, který přežil jako jediný jednorožec sypavku. Takže to je docela dobrý, že ho mám takhle za kamaráda. No a já mám za tatínka Hybinka a za maminku Pepr. Klidně vám bych je ukázal, ale až bohužel ve třetím videu, protože dneska to nestihnem. No tak asi čau.